Tahle ta společnost, my jsme všichni, já teď se nechci zeptat, kdo z vás je ekonom, ale v této společnosti je ekonomika absolutní priorita a ekonomové vládnou. A mě v nějaké ekonomice učili, že jaký je rozdíl mezi veřejným a privátním statkem. A veřejný prostor je veřejný statek a veřejný statek je definován tím, že je nejlépe, jako nejlépe ho využíváte tehdy, když ho využívají všichni a co nejvíce. Jo, a to je trošku princip, o kterém se tady pořád jako okolo kterého chodíme, ale nevím, jestli ho úplně jasně reflektujeme. A já už teďko místo, abych zase známkoval, tak bych možná se zmínil o věcech, které jsem tady nezaslechl a které si myslím, že jsou důležité. Zaznělo tady, že je v tom veřejném prostoru, jaksi, že ten veřejný prostor by měl být pro všechny, že by neměl nikoho vylučovat a že by měl být snadno dostupný, když tedy jsem vyrozuměl, že spíš teda zase nějakou dopravou. Ale nezaznělo tady, že vlastně veřejný prostor by měl být jaksi, já teď ne, jako když řeknu přidělován, tak to zní hrozně, že by měl být jaksi rozprostraněn vlastně pro všechny lidi. To znamená, že by všichni k němu měli mít dostupnost. A já mám takový pocit, že když si řekneme veřejný prostor, tak tady všichni vidíme Staroměstské náměstí, Václavské náměstí, možná kousek Vinohrad, ale ta Praha sahá daleko dál. A to, co se v poslední době děje, myslím, že je charakteristické právě tím, že vlastně se všichni soustředují na veřejný prostor a jeho kvalitu v tom historickém jádře nebo v tom centru města a už daleko méně se mluví o tom, co se děje někde jinde. Někde na okraji města, ať už jsou to sídliště, nebo jsou to třeba staré čtvrtě nebo něco takového. Takže to jsem trošku postrádal. A ještě jeden komentář k tomu, co tady zaznělo. Jsem osobně velmi přesvědčen, že nemůžeme chápat veřejný prostor jako něco, co si budeme moci dovolit, až vyřešíme dopravu. Myslím si, že je to přesně naopak.